OK, takže ahoj, já jsem Ondry, je to nové video a ano, Fortnite forever. Ale lidi nebojte, toto video bude úplně jiný. Dnes jsem to ukážu takový jeden trik hezký, který plně umí málo lidí a pomůže určitě horším hráčům a i těm lepším hráčům. Bude to trik, který vám pomůže prostě v plno věcech. Je to teda to, jak každý člověk prostě může úplně v pohodě projít oknem. Jo, je to epické a hodně dobré. A samozřejmě budu moc rád u tohle videa za hodně lajkčíku, jestli se mi to bude líbit, jo. A nový díl bude, že bude u tohle videa 1000 lajku, takže tak. Samozřejmě, abychom to ujasnili, tak tohle okno nemyslím. Myslím tohle okno. Tohle okno myslím. Jo. Pod tím oknem prostě jde úplně v pohodě projít. Takže vám prostě dneska ukážu jak. A ještě mi lidi to jako, že umí používat tento trik. A prostě myslím, že vám to je to mohlo pomoct. Aspoň trošinku. Jde tedy o to, že tady prostě jako, že taká mezera, že jo. To prostě normálně projít nejde, jak vidíte. Prostě to nejde projít. A pak to funguje takový trik s double jumpem, který nám prostě pomůže skrz to projít. Asi nějak takto. Jo, tohle je ono přesně. Je to prostě takový úplně výborný easy trik, který prostě je celkem možná jednoduchý na naučení, ale docela jakože prospěšný pro vás. Prostě jde o to, abyste udělali takový prostě double jump. A to je úplně všechno. Je to prostě mega easy na naučení. Samozřejmě to je prostě o tréninku. A jump. Prostě parádní věc. Je prostě na útěky. A znova, vidíte prostě. Je to prostě easy věc. Ta prostě fakt jako pomáhá hodně dobře. A i třeba po nějakých útěcích. Podle mě se dá toto využít prostě na hantění zbraní, na hantění lidí, na útěky, na schovávačí a tak dále. Takže podle mě prostě tady ta věc prostě je hodně dobrá. A z her, co hraju já, a to prostě nepožívá prostě vůbec nikdo. A je to výbornou lehkou věc. Prostě to je divné a smutné. Každopádně doufám, že na tím videem třeba někomu pomohlo, aspoň trošil linku. Jestli ano, tak budu moc rád za like a odběr, to bylo super. A teď teda u dalšího videa. A teď se hezky mějte a pa pa pa.